Tak, spousta lidí se mě ptá, jestli bych mohl ukázat i nějaké techniky, které bych chtěli trénovat doma. Já jsem si vzal hezkou slečnu sebou, protože si myslím, že ty slečny zaujmou víc ty chlapy než ty ženský. A já tady mám i učebnici, já bych to nazval Bible boxu, je to z Anglie, je to časopis, kde jsou vlastně největší novinky o boxu. Jsou tam veškeré věci z tréninku, jsou tam tréninkové metody veškerých boxérů a máme tady třeba práce na nohách, přední úder, krosy, háky, zvyháky, body punch, prostě veškeré tyhle ty věci. Každý to tam popisuje tím svým stylem, jsou tam různé věci, jak to udělat, jak to zaujmout, aby to fungovalo. A každý boxer to má trošku jinak nastavený, proto je vždycky hloupost, když vám nějaký trenér řekne, já to učím dobře a ostatní to učí špatně, protože dokonalá technika, sice dá se říct jenom jedna, ale málo komu ta dokonalá technika vyhovuje a je to spíš o něčem jiném. Takže my si zkusíme, pojď si jenom k tomu stoupnout, já si tady odložím. A zkusíme jenom základní direkt. Vytáčíme tělo, lokty tlačíme k prsům a jedeme pomalinku, tlačíme tak. A zkusíme, neboj se do toho trošku bouchnout. Výborně, výborně. Důležité je roztočit tu pánev. Tak, pomoj si, váha je víc na zadní noze. Jo? Snažíme se držet těžiště mezi nohama a rozrotováváme ruce, lokty nám kryjou prsa. Výborně, výborně. Tak, tohle to se snažíme teď udělat. Tak, trošku roztáhni nohy víc od sebe, na šířku, jo. Mělo by tam být správně v tom postavení na šířku, když si kleknu, tak by to tam mělo být tak. A teď vám to zkusíme, pojď. Super, super. Jedeme, tak. A teď si zkusíme dva údery za sebou. Jo, zase roztočíme to tělo, vrátíme, roztočíme. Jde nám o práci ramen, ještě ne, tohle rameno musí jakoby dopředu a znova. Tak, pojď. Ne, přední rukou, ale tenhle to rameno jde dopředu. Tohle rameno musí víc dopředu, jo, a znova. Pojď, jedeme. Super, točí se nám jenom jedna noha, nemůžou se točit obě dvě. Víc vytočíme bok. Tak, pracujeme. Super. Tak, roztáhni ty nohy od sebe, ne? Na šířku, ne na dílky. Tak. Teď přední, zadní. Lokty musí krýt tělo. Tak, zkoušíme bouchat na střídačku ze zadu. Lokty nejdou, lokty musí se furt držet vepředu. Přetočíme tělo, povolíme patu zadní nohy. Musíš vytočit tu patu, tak. Ruka tady, ne, správně. Brada schovaná za rameno a jdeme na druhou. A teď přední zase nepovolila z patu, vytočit patu, přední nohy, tahle stéro, ano. A obráceně, jo. To, ten loket co nejvíc jakoby sevří ty prsa. Výborně, výborně, tak. Super práce. A teď se snažíme co nejrychleji do toho bouchnout. Pojď. A teď ještě rychleji, 10 rychlejch úderů. Super, super. Tady to jste si vyzkoušeli, je to jeden z těch základních úderů, takzvaný direct, takže tady si to můžete vyzkoušet. Jenom dáváme pozor na rozrotování těla. Snažíme se přes první dva klouby, aby jsme viděli jako puška, rameno nám kryje bradu, a tyhle ty dva klouby ze předu nám dávají úder. Takže to máme první část s hezkou slečnou. Koukejte se, bavte se, sdílejte.